Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme pátý díl z naší série Euro Truck Simulator 2. Asi si říkáte, co to mám za kamion, kde to jsem? Když jsem byl minulý díl ještě v Římě. Řekl jsem si, že uděláme takovou maličkou pauzu od našeho kamionu, že mu dáme chvilku odpočinek a zkusíme si nějaký nadměr. Já jsem si tam jen tak proklikával v menu, jaký tam jsou dostupný náklady, a teď jsem tam viděl právě náklad, odsaď jdeme, myslím, z Drážďan do Vroclavy. Mám takový pocit, podíváme se na mapu. Ano, Drážďany až Vratislav, Vroclav, že jo. Takže do Polska, hraniční přechod, prostě bude to paráda a hlavně je to nadměr, na ten jsem se brutálně těšil. Takže máme tady doprovodný vozidla, tady si pomaličku projdeme, ukážeme, co teda vezem, je to část kotle, pokud se nemýlím, ano, 45 tun. Jedeme tady Volvem FH16, 750, takže 750 koní, je to čtyřnápravový taháč, je to myslím 8x4. To znamená, že čtyři zadní kola jsou poháněný. Tak, my to teda nebudeme zdržovat, už tam nás troubijou. Takže my si tady nastartujeme kamion. Jinak v našem saveu, který máme tam našu Scaniu S370, tak pořád pokračujeme. Jenom prostě dneska jsem udělal maličkou odbočku. Náš kamion pořád stojí zaparkovaný v Římě, tam, kde jsme ho nechali minule, takže dneska jenom takový zpestření. Tak ještě se můžeme podívat, je to teda masakr. Není to ten největší náklad, který tady v tomhle DLCčku můžete vést, ale myslím si, že i tak to je docela široký, vysoký, dlouhý. Máme tady vlastně všechny nápravy na tom návěsu, jsou otáčecí. Ty přední jsou vlastně otáčený ve směru jízdy a zadní jsou teda proti směru jízdy, aby to hezky řídilo tu zadní část. Jinak maximální povolená rychlost tady v tomhle konvoji, jestli to tak můžu říct, je 60 za hodinu. Neřešíme semafory, neřešíme přednosti, protože díky tomu autu před náma a díky tomu autu za náma, tak vlastně nás nikdo nebude předjíždět. Všichni nám budou dávat přednost. Říkám, na červený nemusíme zastavovat. Takže ono je to fakt cool. Je to hodně cool. Tady tohle, když... Aha, už jsem škrtl nějaký semafor nejspíš. Musím se dát pozor, zvlášť s takhle širokým nákladem člověk musí jet prostě trošku po prostředku. Oni tam jsou třeba nějaký náklady jako industriální schodiště nebo ještě nějaký. Jo, třeba od nějakého nakladače tam vezete jednu pneumatiku a třeba ta pneumatika, tak vůbec to není široký náklad, je to jenom na šířku vlastně toho návěsu a je to takový jednodušší s tím jezdit, jo, ale přece jenom tady člověk musí počítat s tou šířkou, kterou teda vidí v tom zrcátku, a já bych tady nemohl jet třeba úplně vlevo v tom pruhu, jo, protože prostě bychom za chvilku drhli o ty svodidla. A dáme se teda do pravýho, nevím proč on jde v levým. Dáme se do pravýho a pojedeme takhle hezky u té středové čáry. Jinak na dálnicích nás ty auta objíždět můžou, samozřejmě zleva, ale mají tam taky nějaký odestup od nás, no, takže nejedou na nás úplně nalepení. OK, dobře, tak jo, takže nás to nutí zůstat v tomhle pruhu. Já ale i tak pojedu pořád trošku po tom prostředku. Tak tady si přibrzdíme, protože
Už vidím, jak se nám to celý naklání. Jak prostě tady speciálně, vždycky tady u těch nákladů, tak vidíte skoro na každé křižovatce stát policejní auta nebo nějaký doprovodný auta. Vím, že tenhle stejný mod je dostupný samozřejmě i pro American Truck Simulator a tam je to třeba taky zajímavý tím, že to první auto, nebo poslední, tyjo, teď nevím, jestli to přední nebo zadní doprovodný auto, tak je vlastně policejní, což je taky jako zajímavý, že oni to tam mají takhle. Jinak taky tím, že ta zadní nebo ty zadní nápravy na tom návěsu jsou ředitelné, tak ono člověk si nemůže úplně nadjet. On si nemůže člověk úplně nadjet tak, jak by chtěl, protože musí zůstat tak jako uprostřed a pak zatočit, protože jinak s tím zadkem prostě štrejchnete o nějakou značku nebo něco, co je na chodníku, takže je to jako velká challenge, no. A vím, že třeba náklady odněkud z Itálie, když jsem zkoušel vést, tak to bylo hodně zajímavý, protože jsme tam vyráželi z takového. Ježíš, teď jsem zase vynechal jsem úplně slovo, jak se jmenuje, z přístavu, no jasně, z přístavu, teď přesně nevím, kde to bylo v Itálii, ale bylo to někde úplně na jihu Itálie, tak jsem tam zkoušel právě takový nadměrný náklad s těma doprovodnýma vozidlama a vezl jsem od tam to industriální schodiště, který je, myslím, nejdelší náklad, který tady můžete vést. No a tam nebylo skoro možné se dostat vlastně z toho přístavu, protože tam ten protisměr a ten můj směr tak rozdělovala taková vrátnice, jo, budka pro tu vrátnici. A byly tam závory a hned zatím ale byla křižovatka, kde se musel odbočit doleva. Takže tam to bylo fakt zajímavý, protože člověk jakmile zatočil moc brzo doleva, tak odřel levou část. No a když jste zatočili třeba moc pozdě a byli jste hlavně u toho pravého kraje, kdež byste normálně byli, s tím počítáte, že jo, když jste dlouzí, tak prostě jste napravo a pak to na poslední chvíli stačíte doleva, že tím, jak jsou tam ředitelné ty nápravy, tak jsem hned odřel prostě pravou část, no. Takže to si člověk musí fakt jako namyslet a já už teda jdu nad 60, dáme si aj tempomat, protože on stejně víc jak 60 nepojede a když my se k němu budeme blížit, tak on bude, on nebude zrychlovat prostě, tam je to úplně jedno. Ale teda ještě zpomalíme, protože ten tempomat máme na 60, ale no tak ale tak šup. Šupí to presto. Jo, on totiž myslím čeká, až to auto zadní zastaví dopravu. Proto jel aj tak pomalu. Mají to udělaný fakt pěkně jako, no. Funguje to hodně zajímavě. Vím, že v nějakých simulátorech starších, no v nějakým simulátoru, taky řízení kamionů, teď si nejsem jistý, jak se jmenoval, jinak taky zajímavost, jsme v Německu, neomezená rychlost. Zpátky k tématu. Nevím, jak se jmenoval ten simulátor, ale je to hodně starý simulátor kamionů, taky od SC Software a vím, že tam v té hře právě byly taky nadměrné náklady s doprovodnýma vozidlama. Ale to už je hodně dávno, co ten simulátor vyšel. Protože všichni znají SC Software jenom kvůli ETS jedničce, po případě dneska, že jo, strašně známýmu simulátoru Euro Truck Simulator 2. Ale to nejsou vůbec jediný dva simulátory, který SC Software prostě vyvinuli, no, a vydali, takže mám pocit, že tam byly nějaký ty 18 Wheels of Steel a takhle, jo, se to jmenovalo, nebo Extreme Trucker a takhle, prostě fakt hodně
zajímavý simulátory. A v jedné právě té verzi byly i ty nadměrné náklady s těma doprovodnýma vozidlama, no, takže zajímavý. Jak tady máme v tomhle kamionu retarder. Ten tady ovládám vlastně pomocí, ukážu, tady pomocí toho kloboučku, aspoň takhle je to pojmenovaný v tom nastavení. Jo, takže když zmačknu dolů, tak přidávám ten stupeň toho retarderu. Naopak nahoru ho zase ubírám. Jo, jak vidíte, jak ty auta jedou pomalu okolo nás. A hlavně jedou co nejvíc tomu levému okraji. A jakmile vlastně oni předjedou to doprovodné vozidlo vepředu, tak zase zrychlijou a zařadijou se do toho prostředka zase klasicky, jak by jeli. Tady máme menší stoupání, se teda podívám ještě. 187 km. Pohodička. Tady jsme museli trošku přibrzdit, protože už jsme se hodně přibližovali k tomu doprovodnému vozidlu. Co tady ten brzdí? Jo, oni tady brzdí, protože tady blikají ti policajti. Oni totiž tady ty odstavení policajti, co blikají, tak fungujou i taková jak kdyby zarážka pro ty AIčka, takže když je tam třeba křižovatka a není světelná klidně, tak oni se zastavijou ty AIčka u těch policajtů, no, takže to je jako taky perfektní. My máme tunel, já bych trošku, máme blinker tady doprava, doleva. Maličko, že tady vybočujeme do toho směru. Protože teda asi nemusíme, i když dáme na chvilku výstražáky a fakt pojedeme co nejvíc po tom prostředku. Jako máme tam ještě rezervu, ale pro jistotu. Já co jsem vám teda v minulém videu říkal za novinky v té verzi 1.47, tak nebylo to všechno, co jsem vám řekl. Ještě jsem se pak dozvěděl, že tam mají být náhodné nerovnosti na silnici. Vlastně teďka, když jedu, tak jedeme po dokonale rovném povrchu, no, ale v té 1.47 už to tak nebude. A člověk prostě pojede, furt ten kamion bude nějak houpat nebo drncat po něčem, jo, protože to normálně takhle je, že jsou třeba nějaký prasklinky v asfaltu nebo něco. A teďka vím, že tady jsou ty betonové zarážky, takže tady zase trošku dáme blinker a více také přitlačíme doleva. Tady jsme teď přijeli už do Polska a hned můžete vidět, jak je to prostě ještě ta stará mapa, jo. Z té staré generace prostě. To je takovej rozdíl. Teď jsme byli v Německu a už to vypadalo tam moderně podle těch aktuálních standardů, podle kterých oni tvořili nový mapy, nový DLCčka. A teďka jsme v tom Polsku a tady je to prostě fakt vidět, že to je ještě z toho originálního Euro Truck Simulatoru 2. Z té originální verze. Jo, takže zajímavost taková. Je to samozřejmě takový nepříjemný, že se člověk táhne celou dobu 60, ale jako... Jinak by to asi nešlo. A chce předjet kamion, já se budu snažit... No, už jsme na čáře.
čáru přejedu. No a to se nestrazíme ty značky napravo. A takhle je to asi v pohodě. Tady budou taky takový esíčka. Trošku si přibrzdíme, protože ono, jak je to těžký, tak nás to prostě... Tak to docela... Docela se to překlápí. Ten retarder nám fakt chybí na naší Scanii, no. Tak tady musíme se šlápnout plyn až na podlahu, protože tady je docela prudký stoupání. Nevím, proč nás ten kamion nepředjede. Bych jako rád uhnul, ale tady za chvilku bude sjezd. A ono ty... Jo, my jedeme docela rychle. No, je to docela... Jsme od toho daleko, jako docela, no, od těch okrajů, takže můžeme to maličko přimáčknout, ale ne moc, no. Vratislav 49 km, no paráda. Sedí to? No 64. A my, jo, my jedeme tam dolů. Aha. Takže my nejedeme přímo do města, jako do centra, ale budeme sjíždět a pojedeme jako pod Vratislav. OK. A do jakého to vezem? No, toto je není napsaný, jo. Aha, OK. Ale to jsem nechtěl. Jo, 64, já jsem se teď nepamatoval, jak dlouho ještě. Ale osobáky nás hezky předjíždí, tak to je paráda. Tady je zúžení, mám pocit. Jo. Takže dáme zase blinker doleva. No a tady už budeme sjíždět, ty jo. No. Tady si budeme muset taky dát pozor, protože tady ty originální sjezdy, to jsou ještě taky ze staré mapy, tak jsou takový trošku uší, ale není to nic hroznýho. No tak je hustý, teď zkusíme zastavit, jen tak ze serandy. Když člověk zastaví úplně, tak obě dvě auta dají
výstražní znamení, výstražáky a i auto za náma, tam je, ono je nalepený za náma, taky dalo výstražáky a všichni stojí. Takže ono se totiž někdy fakt může stát, že se člověk někde zasekne s tím návěsem a může to tak vycouvat a tak dále, no, takže... Jo, a ten teďka třeba jede od nás a jede vlastně zastavit tu křižovatku, proto jede tak daleko, můžeme se na to aj podívat. Mám pocit, že on najede, teď ho nevidíme přes ten sloupek, ale jo, zastavil v křižovatce. Pozor, pozor. Držte to rovně, pane řidič. To je fakt dobrý, fakt to funguje úplně skvěle tady. Tady ty doprovodné vozidla. Tak tady úplně v pohodě odbočíme. No ale tady budeme muset najet víc doleva, protože tady jsou ty svodidla hned... hned vedle nás. Takže tady budeme muset jít trošku po prostředku, tady nás asi nikdo moc nepředjede. Máme výstražáky tady jako bohužel. Se to budeme snažit rozvalit aspoň na těch 60. Když se podíváte, podíváme se na to zvenku, dáme si ten pomát. No, tak jako vešel by se tam, ale my už tady nemáme skoro vůbec žádný místo, že? Jo, tohle kdybychom tahali s našou Scaniou, tak to asi nikam nedojedem. Protože jsme asi fakt reálně nedojeli, protože už s tou cisternou jsme měli jako trošku problémy. Tak, doprovodný vozidla tady končí, protože tady už je jenom taková cestička tady na nějakou místní farmu. Můžeme vidět koně. To je hustý, že mě v rukách vibruje ten volant. Jak jedeme tady po té polňačce. No a máme to. Tak. Zabrzdíme. Vypneme motor, vypneme majáky, vypneme světla. Takže tady ještě takhle pohled na našu soupravu. Dáme T. Tak. 299 km. Pěkný. Vydělali jsme si 220 tisíc. A jsme úroveň 5, no paráda. Já bych dal tu dlouhou vzdálenost teďka, ať to máme. Jak můžete vidět, tak se Scaniou jsme teda pořád v tom Římě. A budeme, tady jsme hezky jako ujeli, Brno, Vídeň, jo, Štýrský Hradec. Ten jsme teda přejeli, to je pravda. Klagenfurt, Benátky, Boloňa a až jsme tady dojeli do Říma. Takže paráda. Uvidíme, co si projedeme příště, ale chtěl bych to vzít tady jestli do kasino nebo Pescara.
Bari, Taranto, no něco tady dolů, jo. Třeba ta Catania, taky pěkný město tady strašně. A v tom Palermu. Jo, v tom Palermu mimochodem teda, to jsem, jak jsem říkal, že tady jsem měl problém, přesně na téhle křižovatce jsem měl problém s tím návěsem, jo, takže. No a z Palerma potom, jo, třeba vezmeme něco z Neapolu a už pojedeme rovnou z Neapolu. Asi by to bylo jednodušší z Neapolu a rovnou takhle tady na ty ostrovy. Na ty ostrovy a nejlepší by bylo samozřejmě, kdyby jsme tady, odkud to je, tady můžeme jenom mezi těma ostrovama, ne tady ještě, tady odsaď z toho Sassari můžeme, tady si to nějak projedeme, samozřejmě ty ostrovy a z toho Sassari, tak pojedeme do Barcelony, no a pak tady Portugalsko a tak dále, Španělsko, tak si tady projedeme, no, Francie, no a uvidíme, kam nás cesty zavedou. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, bylo to takový oddechnutí od toho stereotypu, který mám ze Scaniou a příště už zase pokračujeme v cestě, protože máme toho, co dohánět, potřebujeme levely, potřebujeme peníze, potřebujeme úplně všechno, ještě se podívám teda do banky, no, splátka 70 tisíc, máme vlastně 2 miliony splatit, takže teoreticky za nějakých pár dílů bychom na to mohli mít, splatíme půjčku a už budeme vydělávat sami na sebe a vylepšovat si svůj trak. Tak jo, už to nebudu protahovat, to bylo ode mě dneska všechno a já se s vámi loučím a v příštím videu zase ahoj.